Dobrý den, vítejte na webové stránce Moravské zemské knihovny. Ukážeme vám, jak vyhledat a objednat publikace v online katalogu Viewfind. Do online katalogu vstoupíte prostřednictvím odkazu online katalog v červeném okně Rychlá volba. Do vyhledávacího pole zapíšete hledaná slova. Při zadávání vám systém nabízí názvy publikací, které odpovídají zadávaným slovům. Z nabízeného seznamu vyberete požadovanou publikaci a zmáčknete tlačítko Hledej. V našem příkladu nám systém nabídl 12 výsledků. Pokud chceme všechny výsledky na jedné stránce, stačí změnit počet výsledků na stránce na 20. Výsledky jsou automaticky zřazeny podle relevance. Zřazení je možné změnit podle roku vydání, od nejnovějšího, od nejstaršího, podle autora nebo podle názvu. V seznamu vyhledaných jednotek vidíte u každé položky název, autora, rok vydání, dostupnost prezenční nebo absenční a počet kusů, které jsou k dispozici. Výsledky vyhledávání můžete upřesnit podle dalších kritérií, která vidíte napravo od seznamu vyhledaných jednotek. Prvním kritériem je dostupnost. Prezenční výpůjčky jsou dostupné pouze do studovny. Pokud si chcete půjčit knížku domů, zvolte absenční. Dalšími kritérii jsou potom jazyk, rok vydání, typ dokumentu, doporučená témata, autor, katalogy a žánr nebo forma. Pro konkrétní informace o požadované publikaci přejděte na tlačítko jednotky. Zobrazí se tabulka, kde jeden řádek znamená jeden výtisk knihy. V tabulce vidíte status jednotky. Volný výběr měsíc znamená, že knihu si sami vyhledáte ve volném výběru, v našem případě v prvním patře, pod umístěním 615.851 kop, a vypůjčíte si ji u výpůjčního pultu nebo samoobslužného self-checku v přízemí. Jen do studovny objednat ze skladu znamená, že kniha je umístěna ve skladu a do 1 hodiny bude připravena k vypůjčení na studovně humanitních věd ve 4. patře. Měsíc objednat ze skladu znamená, že kniha je umístěna ve skladu a do hodiny bude připravena v přízemí, kde ji najdete v úseku připravených výpůjček na poličce s číslem odpovídajícím poslednímu dvojčísli na vašem čtenářském průkazu. Nyní si ukážeme postup při objednání publikace ze skladu. U vybrané jednotky klikněte na odkaz Objednat ze skladu. Systém vás přesměruje přihlášení do čtenářského účtu. Do pole Uživatel zadáte celé číslo vašeho čtenářského průkazu a do pole Heslo vypíšete heslo, které jste si zvolili při registraci. Po přihlášení potvrdíte odeslání požadavku a po odeslání požadavku vás systém přesměruje do vašeho čtenářského účtu, kde se vám zobrazí sekce rezervace a objednávky. Po vyřízení vašeho požadavku se stav objednávky změní na připraveno a současně obdržíte e-mail s oznámením o připravené výpůjce. Děkuji za pozornost a přeji vám, ať v Moravské zemské knihovně vždy najdete to, co potřebujete ke studiu nebo pro zábavu.